vrátit ten rok zpátky. Pojď se se mým klukem, který si dál hraje a který je s tebou. Dance, you take away with me, play with me, sway with me.
ačkoliv jen rádce pouhý jsem. Se mnou stojí, padá tahle zem. Již jen málo péče rád se dá, začíná se zdát, začíná se zdát. Zavírám svou mysou se v té. Ostatní jsou přízně a pešské. Království jsem zkrátka do bídu. Čerstvá zpráva.
Jaká míň, tam
You moved right in, yeah, you moved.
Baby, can't you see I'm falling? A girl like you should wear a warning. You're dangerous, I'm falling. There's no escape, I can wait. I need a hit, baby, give me it. You're dangerous, I'm loving it. There are things I have done as a place I have gone as a beast that I let it run. Now it's running given, but I hope that I'll be given some peace. Pánové, pojďte ještě na pódium. Money. Kdo to tam schodil? Jiřík. Ahoj, Báro. Kam pojedeš na dovolenou? Já. Tak prosím vás, mě teďko dlouho neuvěřit. Možná jako ne teda. Byli tady lidi, kteří dali tak 12, 13 korun třeba jako. Prosím vás, už jsem dal 200, ještě tady přidává. No, tak uvidíme.
Prostě víte co, takhle já vám to řeknu, z toho bude zaplacen pan zvukař, takže to uvidíme, jak jste si ho cenili. A rovnou velký potlesk pro něj, protože zvuk byl skvělý, přestože chudák ve začátku se asi musel hrozně zapotit. Mě prostě není nikdy, otevři to klidně. Kecáš, prej. Takže děkujeme panu zvukaři, děkujeme Blance. Vždycky úsměv za barem. Děkujeme kytarové sekci Martinovi a Jirkovi za moderátorství. Taky děkujeme. Vy jste skvělí. To je úžasné. Samozřejmě všem za jejich výkony. Mám teda prozradit takovou věc. My si vždycky říkáme doma top 3, jo? Jako top 3 za výkony. A já dneska mám asi tak top 40. Takže dneska top 3 neexistuje. Doufám, že tam jsem. Jo, tak jsem top 41, pardon. Jedička byl stejně Amsterdam. A prosím, nespolhej. Tak. Já nemusím, já můžu říct, já nešplhám. Ježíš, děkuju, ne, prostě, dobrý, děkuju vám moc, ty šaty si vemu ještě někdy, když nebudu zpívat, jo. Prej si je můžu vzít na sraz mrtvičkářů, mi říkala moje teta, že prej za rok budou mít ve stylu retro, tak tam bude můžu přijet vystoupit, no. Tak proč ne? A pak bych ještě chtěla jenom, aby pánové vybrali dalšího moderátora na další slavník, který bude někdy prosinci. Ježíš ne, prosím vás, toho ne. Koho ne? To se jste teď řekli, já jsem to slyšela. Zbino! Ne, prosím vás, ten ne. Někoho jinýho. Gabinu. Zbino! Ne, někdo ze školy, chudá Gabinka, ježišmarja. Minule se hlasovalo. Ježíš, tak můžeme hlasovat, tak navrhněte tři a budeme hlasovat. Navrhuju Fausta. Ale... Faust je kameraman. Báru, minule se říkalo, kdo ještě nebyl, tak kdo ještě nebyl? Dobře, tak... Ježíš, já to nemohu. Ona se tady krčí, já to nemůžu. Ona skrčí se v první řadě a zpívala Standing at the corner of my heart, chudák. Nina, jo? Ježíš, no jo. A můžeš si klidně vzít někoho k sobě? Třeba Báru. Třeba, no. Tak ještě jednou díky moc, krásný večer, užijte si ho ještě, neodcházejte, jen pijte, jak má Blanka radost a uvidíme se po létě s 90% z vás. Začínáme 12. září a vlastně jsem vám chtěla říct, že vlastně už mě nepotřebujete, takže nevím proč. Byli jste fakt skvělí. Hlavně děkuji Barušce, protože bez ní bychom nenašli za prvý tak dobrý kamarády, jako jsou tady všude. V celém sále. Překonali jsme kvůli ní různý strasti, nástrahy, prostě nechtěli. Třeba policii, viď? No, policii, jo. Ne, jako Barušce strašně velký dík, že za první dala nás dohromady a ukázala, že prostě nemá se muset bát. Jaká to mě naučení ode mě, tak díky, jako spojnil spolu. Jo, slyšíte, Mischief Sisters 14. července, ještě společně s Lenny a s Chris, Léňa tu dneska nebyla, ale to je harfa a kytara. A where is it? V Jamu. Takže na Hradčanský. Přijďte, podpořte a bavte se. Čau. Jo a prosím vás ještě další, už to tady vidím, jo. Čau, tak přijďte na pohádkovou rezervaci do Hořic na Šumavě, kde budete mít čas cestu kolem. Tak jeďte na Lipno a zastavte se, on tam bude hrát. A nejenom hrát, i zpívat a všechno možný. Ale speciálně zazbijem, ne, když bude mít čas. Jo, speciálně zazbijem, přijďte se podívat do Hořic, začínají v červenci, končí v srpnu, hrajou skoro pořád, třikrát denně, od úterý do pátku, občas i víkendy. Jako byla jsem členem, ne? Abyste věděli. Tak. A to je asi tak vše, řekla bych. A těším se na celé... Ty jste řekla, že to je pro děti.
Není to jenom pro děti. Pro děti a jejich největší hit se jmenuje Karkulka se nestydí. To je hodně pro děti. Tak a to je asi všechno, takže užijte si večer a hlavně zpívejte, hrajte a mějte se rádi. Ahoj.